Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu nový merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku, když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. Čusy, já si to už videjka a dneska tady mám další videjko z Lucky Blocku s Maky. Čusík. Dneska tady máme růžový Lucky Blocky, protože ty Lucky Blocky jsme ještě s Maky netočili, nebo takhle já jsem je točil, ale ty Lucky Blocky byl tady updatenutý úplně na nejnovější verzi na 1.14.4, což jsou v podstatě první Lucky Blocky, co točím na této verzi, takže předpokládám, že tady budou úplně totálně luxusní věci, které jsme ještě jako neviděli a nevím, proč to Maky tady ničí. Mně se to líbí. Aha, dobře. Takže asi tak, tyhle ty Lucky Blocky jsme teda už točili, a i když těším se na to, co tam teda jako bude, takže se mám rozhodně na to těšit a hlavně růžová s Maky, tak to by mělo jako jít dohromady, ne? Asi jo. Jako růžová a holka, ne? Prostě jednoduše. Jako, že jsem holka, že musím mít růžovou? Ne. Co? Já jsem to chtěla. Dobře, tak si zjíš další, no, paráda. No, takže jo, to jsou to pořádně vrhnout, doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud hoďte like, pokud chcete další Lucky Blocky smaky, tak určitě hoďte like, když tady bude, jak říkám, většinou kolem 1000 lajků, tak to bude vážně paráda. Ano, Maky, jak si toho skáče na místě, jdem si stouknout tady na to a nám se teďko odpočítá a jdem na to, OK, nicméně. Vážně tam už rovnou máš teďko nějaký ale něco, to je co strašně divný, jak to je na tom netopírovi. Jo. Ne. Proč to mám zase to nejhorší spadní? Já nevím. Nicméně, Maky, já tady mám ovci, která se jmenuje, že je prej koza. Já nevím proč. Já chci zase poua. Počkej, ona mi dává hity. Ona jako mě do mě narazila, vtf. No, dobře, no, tak se respavnu, paráda, no. A já chci poua. Poua? Jo. Poua? Jo. Lama. Chceš lamu? Ne. Proč ne? Chceš led? Ne, to je dobrý. Nicméně, jsem celkem rád, že jste mi celkem psali docela dost hojně. A už mě nevidíš. Cože? Už mě nevidíš. Nevidím, koukám, no. Že abych natočil další Lucky Blocky s Maky, takže pokud byste chtěli další Lucky Blocky s Maky, tak ještě tak pište do komentářů, jo, aby to Maky viděla. Ne. Ale taky proč tady mají další lamy? A oni spadli. Kolik tady těch lam máš, bože? Chceš crafty, nebo co to je? Cože? Ne, tak to jsou barely. To jsou barely, jsi říká craftingy? No, já jsem si myslela, že to je říká crafting. Dobře. To většinou padá. To je pravda, no. Nicméně, ale to jsou ty, jsou barely, no. Cajku, já to vystřihnu. Maky, proč? Hapalo! Jaký? Jo, koukám, hapalo, jak tě to zabilo. Ne, já to udělám jednoduše, dáme tam Maky easy, aby neumírala a ne, jo. Mám první zbraň! Lopatku! Jo! Super. No, paráda. Tak a mám konečně meč. A proč vám slovnes na sobě furt neustále, to je hrozný. Proč máš nějakýho kámoše tam? Já ne. On se změnil? A jo. What the f... Chce další led. Že proč máš takových věcí tě? Je, osel, paráda. A chceš vodu? Ne, chceš Jacka, mám tady Jacka rozparovači asi, nebo já nevím, koukej na něj. A já mám vodu. Ne, boha. A dělám si vodopád. Proč si děláš vodopád, Maky? Nevím, mně se to líbí. Se ti líbí vodopády. Jo. Až tak. Tak pojedem někdy někam k nějakému vodopádu, jo? Co to je? Je! Nechceš menu? Ne. A počítej, mám já všichni určitě... Vážně? Lama útočí na toho medvěda? No asi jo. Já jsem třeba prasátka. Jako nevěděl. No, co? Já měla prasátka. Hele, lamy, další... Ne, králíci! Už nejsou. Máš tam jedno další ještě. Další králík a sněuláci! Dobrý, já se mi teďko laglo, dobrý, já mám nějaký orečka. Je. Yeah. Dobře. Ano. Sweet berries, co proč to je? Proč to mám takový jako divočejší než ty? Já nevím, ty tam máš samý zvířata.
asi máme ráda zvířata. Dostal jsem hejst, paráda. Jo. Slime. Díky. Paráda, úžasný. Maky už... pryč. Chceš běž ho tam? Pryč. On mě zabije. Běž pryč. Já jsem ne. jsem chtěla říct, že jsem schovaná, tak prej ne. Prej ne. Ale prej, běž pryč. Jaký to, snažím se ho odehnat. Jo. Sakra. No okej, okay, jdeme dál. Ne, Bob! Počkej, tady začala ho ptát. Maky, já nechci Boba. Ježíš, já bych toho nechtěla. Běž pryč. No, samozřejmě zabije, to je prostě úžasný. Já nechci Boba. Chceš polívku? Ne, hlavně nechci Boba. Já polívku taky nechci. Já schodím. Jinak pro info, já zatím to... nic nemám. Ty furt nic nemáš? Ne, zatím nic nemám. Já mám aspoň ten meč, takže aspoň něco. Tady mám iron, ale ten taky nedostanu. Vypadni, dobrý. Už jsem schodil. Co jsem teďko dostal? Já jsem dostal štěstí. To je fakt štěstí, tyjo! Co se mi to tam... Vážně si to spavnula láva? A tobě se tam spavnul Blaze na koni? Jo. Co to tam sakra... V pohodě, Maky? Co tam sakra děje? Musím rychle. Musíš rychle? Musím rychle, oni jsou nějaký divný. Je, delfína jsem měla. A mrtvej, viď? Jo, on spadnul dolů. Dolů, spadnul. Jo. Já si musím tady udělat nějakou tu, nějakou, no. Ne, Blaze tady nikdo nechce, ale dobrý, ten sihulák mě to, že zachraňuje, to je v cajku. vážně? To si jako, kolik jich tady sakra je? To vystřihnu. Ty na mě moc nečumíš. Já to vystřihnu. Maky, máš taky dalšího Boba? Ano, a zatím stále nic nemám. Takže máš to vyhraný. Já jsem omylem fláknul do toho Iron Golema a on mě fláknul. Dobře, bože, boj. Běž pryč, ti říkám, Blaze. Já už nevím, kudy tam mám jít. Tady všude voda. Všude voda. Dneska to máme takové vodní, viď? Jo. Běž pryč! A je to pěkně napřed. Dobře, uděláme to jednoduše, dáme si tam easy. Tak, super. Tak chceš, aby jsme si dali ty? Spawn pointy? Jo. Tak jo, dáme si spawn point. Lomeno spawn. Je, já jsem musel dát dole caps lock. Tak, lomeno spawn point a mám to, paráda. Ne! Já bych něco jako chtěla už, jako celkem... Nějaký věci, viď? A co mám já říkat? Já jsem si dal tady ten spawn point a já jsem v kleci. Co jako mám dělat v té kleci? Máš aspoň meč na rozdíl ode mě. Co jsi teďko? Dík, máš předměty, to vidím. Dřevěný. Aspoň něco. Říkala jsi, že chceš aspoň něco. No, akorát si můžu dělat, nevím, nekonečnou farmu. Nekonečnou farmu. A, bože můj. Jako musím říct, že jsem čekal trošku lepší itemy, když je to teda z té nejnovější verze, ale tak jako ono to je spíš dělaný tady ty lucky bloky, že to je spíš jako nakonfigurovat, než že by to bylo nějaký extra special, víte jak to myslím? Je to úplně na hovno. Cože? Já nic nemám. Ale za to já nemůžu. Mám 5 steaků, no. Super, a kočky. Maky bude flákat steakem. Já doufám, že už to konečně zničím, jako, protože toho už mě fakt štve. Nemám ani žádný krumpáč. A želvy. Vážně mám želvy. Já, Maky, mám asi novou přítelkyni. A zase led. Chceš led? Že mám novou přítelkyni. Ať si to užije. Se mi spavnula tady. Tak ať si to užije. Akorát ona jako mi tady ukazuje meč. Jenom jako problém je teda to, že ona mi to nechce dát. Běž do háje. A chceš upečený ryby? Ty mám taky. To ne ani. Cože, ty jsi vyhrála? Teď tam ještě nejsem. Jo, on mi přesto přišel králik. Aha, já si říkám. Takže ještě ne. Ne. Dobrý, já se jí zhebnu, proč ne, v pohodě. Jo. No, já taky. Dobrý, jdeme dál, pokračujem. Ježiš, ne, Jen. Ale dobrý, já tady mám ty Iron Golemy. No. Takže oni mě zachrání, dobrý. Ty vole, já se zbavím toho, že to vyhážu zase. Už to a pak do toho zase vlezeš, viď? Jo. Je, mám iron bodky.
A samý zlato mám, tyjo, wow, to je úžasný. No tak aspoň něco. Snowbally a chleba, dobře. Cajku? Ne, už zase ten Dunbob. On mi prostě bude pronásledovat neustále. OK, diamond block. Nechceš tu helmu? Mám bych tady 3 pl, nechci bys prostě, jo? Já bych to... Ne. Ne. Dobrý, golemové, zachraňte mě, prosím. Boje schodili! Boje schodili ty golemy! Chceš tyčky? Mám jich taky hodně. Ani ne. Ale jenom dřevěný. Počkej, jaký? No dřevěný. Klasický. Já jsem ti předtím rozuměl kitky, jestli chci. Protože jsem si říkal, jako jaký dřevěný kitky. Ne, ty... Co pak? Skoro jsem mrtvá. Jak se ti tam vždycky spawne ta debilní... jak se to jmenuje? To je dobrý, zase to mám u sebe. Co jsem získal já, Teško? O, nic moc. Počkej, tohoto vyhážu. Já jako furt doufám, že jako něco dobrýho mi taky padne, zatím teda jako nic moc. Mám dokonce i redstone, jestli chceš. Ani ne, to je dobrý. Ne, škoda. A medvěda nechceš? Já už jsem to vyhrála, já je mám tam taky. OK, koně se Slendermanem. Co to bylo? Nevím, ale celkem bych chtěla tu... klasický crafting. Jo, to by se celkem hodilo. Počkej, třeba tady se něco spavne. Prena. Jo, spavnuly se neviditelné bloky, paráda. Jo, že už to nem. A já jsem umřel. Já taky. Creeper, když tam žádnej nebyl. Jo no, neviditelný. Počkej, tak si tam teda hodíme teda nějaký crafting, aby se neřeklo. Hodíme si tady crafting a jsem to celkem zvědavý, počkej. Creative. Kde to máme? Tady mám ten krafták a můžeme si něco vycraftit, jestli chceš. Děkuju. Aspoň něco, viď, si vycraftíš. Takže, co já mám? Já mám rip your inventory, ok. A iron botky mám. Takže aspoň něco. Ale to je tak asi všechno, co si můžu jako udělat, no. Možná tak maximálně ještě armor z tohohle. To asi maximálně, jo. Jedině. Že víme my všichni, že goldový armor je opět totálně k ničemu. Já mám taky goldový, takže pojď v klidu. A... Hele, já za to budu hodnej. Chceš diamant? Ne, v cajku. Už máš. V pohodě. Já bych se ti ho daroval, protože aspoň ty vlastně máš meč. A chceš... Ne. A je pryč. OK, jdeš to teda zkusit. Zničil děťátko. Děťátko. Takže problém je, že my se tam nedostanem. Já si se měl legraci, fakt musím vzít creative a zničit to tady celý jakhle. Asi jo. Bože můj, můžem se tam teda už konečně dostat, dáme se teda smrchný takový menší fajtík. Takže jsem celkem na to zvědavý, jak to teďko dopadne, co to máš? Jo, to je... Počkej, to je srdce moře. Srdce moře, ukaž to. Ukaž to, co... Nebude to ta želva? Ty já vůbec já myslím, nevím. Že to je vajíčko želvy. Ne, to by bylo jinak. Myslíš, já ale nevím. Hele, nevím, když napište do komentáře, pokud víte, o co go. Nicméně, já si ještě otevřu laky poťáky. Z toho je třeba něco z toho padne. Evidentně spíš asi ne. A jo, Marky, tak nevím, jde se to asi vrhnout, ne? Počkej, pomalu. Pomalu. Musíme nějaký počkat, musíme najít pomalu. Dobrý, už tady Marky je. Taky jsi otevřela, jo? Ty, kolik toho ty tam máš? Počkej, celkem dost. Jo? Nech mi to, ale mám diamant. Prej, nech mi to. Nechci to, nechci. Ježišmarja, havoun. OK, Maki to teda už konečně si tady vycraftil nějaký věci, takže super. Akorát problém je, že my jsme tady nějak před chvilkou vybouchli a já jsem ztratil celý armor, tak jsem si musel udělat novej a Maki teda taky. My jsme Maki, proč tady teďko zapališu, no? Víš, co to bouchá? To jsou ty... To jsou ty králíci, bo já doskočej. Jo. To jsou hajzláti, zabij ty králíky. Dobrý. Počkej, co? Ty už ješ po mně? Takhle na tajňačku, cože? Počkej, aha. Ne. Ona má ale diamantový meč!
To si děláš... Kolik ti zbylo? 4. To si děláš srandu. Počkej, tak já to dělám. Dobrý. Ty jsi čupka. Cajku. Dáme si rychle peaceful, aby jsme se teda vyhýlovali a dáme easy. A dáme to teda už konečně jako na féra, počkej, no? Už jsem vyhrála, už nehraju. Jak jako už si vyhrála, už nehraju? Už jsem vyhrála. Ne, ještě jednou, aby prostě si dobře šla ze zadu, jako. No co? To znělo dost perverzně. Ale jdeme na to. Jdeme na to. 3, 2, 1 a pojď na kamobaky. Ne! Ty hajzla! Ty seš svinka, to není možný. Jo! Prčic. Jenom poslíčka! To neplatí. Jak neplatí? Neplatí. Proč to neplatí? Jseš taky mrtvej. Proč to neplatí? No neplatí to. Já nemím bojovat. Já taky ne. Já jsem taky noob, hlavně ty mě zapaluješ. No vždyť jo. Já jsem se taky zapálila, jo, takže uklidu. Já nevím prostě bojovat vůbec. V pohodě. Proto nikdy nehraju žádný minihry. Chápu. OK lidi, já myslím, že teď to asi můžeme krásně ukončit, protože asi už tak nějak pospíl. Ne, TNTčka, nemáme co tady někdo dál dělat, musím to rychle ukončit. Doufám, že se vám nejako líbilo, pokud to like, a my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu Záky bloků smaky. Tak jo, zatím čus. Čus.